Počkat, tak tady to někdy bude, že jo? Jak tady stojí ten týpek s mušketou. Provejte úspěšné statické odposlouchávání. Vylez nahoru, sakr. Táhni dolů! Neřekl jsem ti, aby se nelezl. Pojď, začne se znova bavit. Nemám na vás čas. OK, to je hotovo. Co teď? Sleduj padělatele, jak ho mám sledovat, když tady má kámoše. To mi nejspíš nevadí, že tady lítá nějaký náhodný typek po střechách a po plocích za jedním z jejich přátel. Však proč taky? Proč by jim to mělo vadit? Já tady sedím v pohodě. Vždycky si rád pokecám. Měšťany. Tady nikdo není. Nic neviděl. Kam to zalezl? Klidně se otoč. Nic neuvidíš. Jak čumí. Neříkejte mi, že skočí do té studny. O, cože? A co čeká? Proč se nepustí? A tady prochází vojáci. To bych se možná měl taky skovat, že? Ne. Já vojákům problém nedělám. Zatím. To se určitě změní. Kukasena, proč ne? Co děláš? Tady potřeboval bys se skoval. Já je vidím. V pohodě. Boss wants everyone back at the shop. Says we strike tonight. He's worried about that business with the guards. I'm telling you, it's nothing. I've never spotted trouble since I slipped away. Of course, I'm taking care to keep my distance. To je celkem dobré poslouchávání. We'll be heroes. The ones who ended all this talk of revolution. They'll set us up like kings. Teď se dokonce zastavili, to je skvělý. O to mám jednodušší. Of course, you and me and Hickey, just some hard luck lads trying to survive in this cold, cruel world. Kam lezeš, sakra? Jdi zpátky. Proč nemluví, jo? Vždyť tu za něma. Mlčně ty mluví duš. Ou, že by si mě možná všimli. Hej, jsou dva stejní chlápci, to jsou úplně stejní chlápci. Další dvojčata. O, hotovo. Sakra. Jak jsem mohl být odhalen? To si tě špadl. Když jsem to měl právě hotový. Začněte mluvit, ne? Hej lidi, no tak. Co si děláte srandu? Tak to jsem nemůžu vykašlet na tohleto.
pohodě. Já se tu bavím s lidma, pokračujte a mluvte hlavně. Boss wants everyone back at the shop. Says we strike tonight. They worried about that business with the guards. I'm telling you, it's nothing. I haven't had a spot of trouble since I slipped away. Of course, I'm taking care to keep my distance. Can't believe we're really gonna do this. We'll be heroes. The ones who ended all this talk of revolution. They'll set us up like kings, they will. Hrdinové, Ježko. Bunch of troublemakers looking to upset the apple cart. Some fool filled their heads with rubbish, ruining it for the rest of us good folk. Good folk? Really? Of course. You and me and him. Just sakra je? Blbý děcka. Bože, co to tady vydávají za zvuky? Oni nejsou blbí, oni jsou nejspíš nějaký retardovaní. Pravděpodobně jsou na tom mentálně špatně. Sakra. Snažte se trochu. Pohodě. Cože? Znova na tom stejném místě. Tak, a teď tu zase bude běhat kolem mě, ne? A čumět. Takhle nějak by to mohlo fungovat. Běž. Boss wants everyone back at the shop. Says we strike tonight. He worried about that business with the guards. I'm telling you, it's nothing. I haven't had a spot of trouble since I slipped away. Of course, I'm taking care to keep my distance. I can't believe we're really going to do this. We'll be heroes. The ones who ended all this talk of revolution. They'll set us up like kings. Pane, bože, zase ty retardovaní děcka. To není normální. Tak vtipný. Just some hard luck lads trying to survive in this cold, cruel world. Tady se někdy minulý zastavili, že? A dívali se, jestli někdo nesleduje. Tady. To udělali už po třetí. Po třetí za sebou. Úplně na stejném místě. Takže to má asi naplánovaný. A to bylo všechno? Tady už jsem byl poprvé. To je směšný. Oni mi věděli. Thomas Hickey? Might be. What's it to you? Oh. Ain't supposed to be none of your kind left. Suppose I'd best be rectifying that then. Game. A ta sračka uteče, že jo? Asi moc ne. To není další, to je úplně jiný. A ještě k tomu jdu po něm. Idioti. Sakra, jak rychle utíká. Nikoho nesražíte, nikoho nevrážíte, jak jsem to měl vědět zase. A proč bych to vůbec dělal? Ooo, blbej kůň. Tu rozhazuje peníze a vy. Shromáždí lidi na jedno místo a já nemohl proběhnout. Sakra, co děláš? Zab ho. Zab ho, stojí přímo vedle tebe, zab ho. Zab ho.
Zab ho, dívej, tady. On neměl zemřít? OK. To jsem netušil. Aspoň si říká, budu moc dávat poznat, abych do nikoho nevrazil. Když se to po mně tak chce. O, tak jak jsem do nikoho neměl vrazit, když oni vrazili do mě ještě k tomu. Na to bych se mohl vykašlat. Dobře, tak tento kárdo už nebudu zabíjet. Pro změnu. Chtělo by to aspoň uzemnit. Vždychnout na zem, nebo něco takového prostě. O, cože, on proběhne a oni sundají mě? Co je to za retardovaný vojáky? Ho nechají proběhnout a ten, který si připravoval ho právě bodnout, bodne až mě. Kde ty peníze za kravera? A ty už stůj. Stejně neutečeš. Nemůžeš utíct. Mě ještě nikdy neutekl. Počkat. Počkat, co děláš? Táhněte do prdele vojáci, na vás kašlu. Já potřebuji Hickeyho. Ne, zase mi... To samo, úplně minule. Ho nechají proběhnout a po mně jdou. Přitom je na tom úplně stejně jako já, po něm jdou taky. Uhněte. Sakra, ten je ale rychlej. Kam lezeš? Táhni, pust se. Oh, ty asasinský skill bych někdy vynechal. Nebyla by totiž jediná šance, že skočí na tady ten barák, chytne se tam toho plotku a tedy. Kolik těch peněz sakra ještě má? Vidíš to. Teď jsem tě dostal. Teď jsi jasnej. Hickey. On běží přes tu stejnou trasu už podruhé. To bude běhat asi furt dokola, takže jo. Nějak musím srazit.